Už pravidelně vrcholí oslavy Dne Poděbrad v divadle Na Kovárně slavnostním večerem u příležitosti předání výročních městských cen. Letos tomu tak bylo v úterý 4. března. Večerem provázel moderátor Jan Pokorný a o kulturní program se postaral mužský vokální kvintet Hlasoplet. Nejprve byly předány záslužné listy. Oceněným je předával druhý místostarosta Poděbrad Miloš Mikolanda. Za podíl na rozvoji občanské společnosti při příležitosti 50. výročí připojení velkého zboží k městu Poděbrady dostala záslužný list Jana Mračková a Nina Zákostelecká. Veronika Sabová za vynikající sportovní výsledky a reprezentaci města v olympijském šplhu. Elizaveta Ukolová za vynikající sportovní výsledky v krasobruslení a za reprezentaci města na olympijských hrách v Soči. A Vít Wurst za příkladný přístup při řešení krizových situací během červnových povodní v roce 2013. Cenu Křišťálový štít předával první místostarosta Poděbrad Ivan Uhlíř. Za záchranu lidského života ji z jeho rukou převzala Eva Holečková. David Kubát dostal cenu za obětavou a úspěšnou trenérskou práci pro poděbradský sport. Veronika Svobodová obdržela cenu Křišťálový štít také za záchranu lidského života. Milan Prokeš a Lenka Jelínková za významný podíl na rozvoji kultury v Poděbradech a za dlouholetou a úspěšnou pedagogickou činnost v rámci působení na základní umělecké škole. Jan Pokorný měl pro oceněné učitele překvapení v podobě vystoupení jejich žákyň Lucie Musilové a Dominiky Grešové. Čestné medaile přišel na pódium předat starosta Poděbrad Ladislav Langer. Jako první toto ocenění převzala Jaroslava Dunovská za významný podíl na propagaci města a rozvoji kultury v Poděbradech. Pavel Chrs získal čestnou medaili za propagaci dobrého jména Poděbrad v oblasti zdravotnictví. Pavel Louda za významný podíl na obnovení činnosti skláren v Poděbradech a šíření dobrého jména města. Jaroslav Seifert také za významný podíl na obnovení činnosti skláren a Ladislav Vomáčko za dlouholetou obětavou práci pro město Poděbrady. Na náměstí bylo pusto, slečna byla moje pusto, tak jsem si řekl s pustou, odláž se tím nechce. Když pak asi za hodinu vynoří se nad hladinu, rukavicí hrdě kynu, nikdo jim však nechce. Tou dobu slečna vlastná, na mé konto víno chlastá, trubka kvílí, přes tí kastaně ty v rytmu rumpy. Ta duše je raněná a šaty ztratily glosty. A teď už vím, co to znamená. Když se ruka k ruce vyne, co šaty, co tak kup si jiné. Poučení z toho plyne, a co víc si můžeme přát. Ha, ha,
O závěr se opět postaral hlasoplet a nechybělo ani společné foto.